Čau, zanajdu točit další video z dílny a včera jsem si byl ještě na šotišti pro nějaký materiál, který jsem tam samozřejmě nesehnal, ale sehnal jsem tam něco lepšího. Jednak jsem tam sehnal tyhle plechy za poměrně rozumnou cenu a primárně jsem tam sehnal takovouhle vrtačku miniaturní. Je to z hliníku, má to železný základ, hliník, normálně se točí, normálně funguje zdvih, akorát je trošku dobitá, ale co mě nejvíc překvapilo a nejvíc potěšilo, je tahle svařečka. Je to mezecká svařečka UDA 200 a co má obrovskou výhodu, kterou asi využiju, tak má možnost ovládání jakoby s posuvem drátu, takže tu svařečku budu určitě kombinovat potom s mezeckým podavačem, akorát, že je v takovém trošku horším stavu, ležela na šrotišti přece jen, takže budu muset udělat trošku péče. Ale je to hodně zajímavý nález.